Hezký den vám všem, přátelé. Jak se říká, nikdy není pozdě a proto jsem se dnes rozhodla, že i přesto, že už je únor, že natočím video na to, jak se bude dařit jednotlivým znamením z vodokruhu v roce 2024. Já to nebudu zdržovat, přátelé, začneme nyní a budu se vždycky zaměřovat na to, co mi za prvé karty chtějí sdělit jako první a pak se kouknu na oblast pracovní a oblast vztahovou. Tak jdeme na to. První, tady vypadly karty, první, na koho se můžeme zaměřit, jsou berani. Milí berani, váš rok 2024. Já si dám základní karty. Když se dívám na základní karty, které mi ukazují takovou tu energii a ukazují mi takovou tu dominantu, tak já si myslím, že v roce 2024 pro vás bude zásadní to, že se budete muset přesunout na nějaké jiné místo. Tady nějaký přesun pro vás bude takovým docela zásadním znamením, zásadním tématem a situací. O co se může jednat? V každém přesunu se můžeme bavit o tom, že třeba budu odcházet na jiné pracovní místo, nebo se budu stěhovat a tak dále. Já se tedy podívám na vaše karty, které se týkají zaměstnání. Tak, tady se mi to nějak nechtělo úplně uzavřít. A co se týká zaměstnání, přátelé, tak vy, kteří jste narození ve znamení beranů, opět někteří z vás, když se kouknu tady na vaše karty, na ty energie, které tam na mě ke mně nějakým způsobem hovoří, tak si nemyslím, že budete mít nějaký poklidný rok, tedy že budete v nějaké stagnaci a tak dále. Ale myslím si, že mnozí berani budou v roce 2024 chtít změny, které se týkají upravení nějakých pracovních smluv, nových smluv, protože já tady vidím, že tady stojí znamení beranů u nějaké pracovní smlouvy, kde se nějakým způsobem sichruje. Zároveň si myslím, že že mnozí z vás i budou koketovat s nějakou novou s nějakým novým pracovním místem, protože tady hodně u vás hraje důležitou roli číslo 3, což číslo 3 pro mě odkazuje na třeba 3měsíční pracovní zkušební dobu, kde se nějakým způsobem zaškolujete. Já když se dívám dál, tak mi zároveň karty hodně odkazují na to, že někteří z vás mohou dosavadní práci nebo nějakou pozici ztratit i z důvodu toho, že budete třeba delší dobu na pracovní nějaké neschopnosti. Proto, milí berani, zapřemýšlejte nad tím, jestli kdyby tahle ta situace nastala, zdá jste na to třeba po finanční stránce nějakým způsobem připraveni. Když se budu dívat dál, tak mi ale stejně celkově ty karty odkazují na tom, že pro vás nějaká změna v rámci práce, a to může být i v rámci třeba firmy, že budete přeřazeni na nějaké jiné místo, anebo že opravdu najdete nové pracovní místo, je pro vás takovým pozitivem, že se vlastně nějakým způsobem hýbete, dostáváte vlastně na tu cestu vaši silnou kartu Esaholí, která vám dodává obrovskou dávku energie. A když se kouknu na poslední kartu, tak tam sedíte
jako královna pentaklů, pokud se budeme bavit o ženách, tak vy jako žena na konci získáváte stabilní práci v tom smyslu, že si držíte svoje peníze pevně v rukou, ale zároveň i někteří z vás mohou pracovat v oblasti, kde jsou finance, jo, ať je to účetnictví, ať je to třeba nějaký finanční úřad, jo, říkám to správně, ať je to nějaká bankovní instituce a tak dále a tak dále. Finance v roce 2024 pro vás tady budou hrát důležitou roli, jak jsem říkala. Já tady vidím, že vám tady do té etapy tohoto roku přichází i krátká nějaká náhlá nemoc, která vás na chvilku z toho pracovního prostředí vyřadí z toho vašeho zajetého a na základě toho se mohou ale dít i ty věci, o kterých jsem před chviličkou hovořila. V této práci momentálně, kdy se nacházíte, jste i pod kartou ďáblem. Jste tady i pod sedmičkou pohárů a mně to úplně nepřijde, že je to nějakým způsobem zdravé. Říkám, věci, které se v životě dějou, možná to má něco společného s tou nemocí, tak se dějou proto, abyste se na chviličku zastavili, možná nad sebou popřemýšleli a možná se i poohlédli po nějaké změně. Každopádně vám ta změna v roce 2024 výrazně pomůže. My jsme se bavili, Beraní, nyní o pracovní stránce a my se i podíváme na stránku vztahovou. Já se dám opět základní karty a já si myslím, že ani nemusím pokračovat dál, protože mě doslova hřeje energie, která z ní vychází a já bych vám jenom, milí Berani, chtěla říct, že ti z vás, kteří jsou třeba delší dobu sami, rok 2024 je pro vás rokem obrovského úspěchu v tom, že jste tady s nějakým novým partnerem. Dokonce nevylučuju ani to, že tak, jak dlouho jste byli sami, tak tento vztah se může takovým rychlým způsobem zvrtnout v to, že budete stát třeba před oltářem. Ti z vás, kteří jsou už delší dobu ve vztahu, i u vás se může opravdu stát to, že nejenom, že ten vztah nějakým způsobem posílíte, vy tady procházíte spolu pod takovou bránou vítězství, bránou ochrany, bránou té stability a pravděpodobně budete pracovat na vaší budoucnosti. Jak jsem říkala, nevylučuje se svatba, nevylučuje se ani to, že třeba pokud jste delší dobu v nějakém vztahu, ale každý žije zvlášť, že najdete společnou adresu a společné místo, na kterém budete chtít buď založit rodinu, anebo pracovat na vaší budoucnosti. Milí Berani, co se týká vztahu, máte krásné karty. Co se týká práce, vše je spojeno se vším a jak jsem říkala, tam asi u vás budou změny. Ty změny, pokud přijít mají a já věřím, že ty změny budou k lepšímu. Možná, že i to má význam toho, že jste tam na začátku měli to, že se přemysťujete na nějaké místo, tak mi to dává i logiku, jak v tom vztahu, kde možná s tím partnerem asi budete třeba žít na jiném místě nebo společném místě, ale i co se týká té práce, že se přesouváte někam jinam. Milí býci, rok 2024 a vaše karty. Vaše základní karty, které tady mám, jsou pro mě o tom, že vás jakoby ten vesmír a to, co je nad náma, ty síly, že k vám nějakým způsobem hovoří, že milí býci v roce 2024 nedělejte žádné zbrklé
unáhlené rozhodnutí. Jakékoliv rozhodnutí, které k vám přijde a kort, pokud vám přijde ohledně toho, že tady máte nějakou příležitost, kterou můžete nějakým způsobem využít, taky neházejte za hlavu, protože je důležité, abyste nad vším zapřemýšleli a abyste si vytvořili takovou tu sílu, jsem pevnej v kramflecích, protože jsem si připravil nějaký plán a teď můžu využívat to, co ke mně nějakým způsobem přichází. Síla hned na začátku je to, o čem jsem před chviličkou hovořila, není to o tom, že budu k tomu, co chci, využívat nějakou agresi. Zároveň jste tam měli i dámu, která možná bude ve vašem roce 2024 hrát důležitou roli. Třeba to bude ta dáma, která vám zrovna dá příležitost k tomu, abyste tu příležitost nějakou chytli za pačesy a využili pro svůj prospěch. Já se jdu, milí víci, podívat na vaši pracovní stránku. A to mi docela dává teď též tu logiku. Milí bíci, já jsem téměř přesvědčená o tom, že po pracovní stránce se budete hýbat nějakým jiným směrem. Máte tady kartu vozu, máte tady 6 mečů. To jsou pro mě jednoznačně karty o tom, že budete cestovat, budete na nějaké jiné místo. Já jsem před chviličkou říkala to, že budete cestovat. Ono se může stát, že najdete nějakou novou příležitost, která má něco společného s tím, že budete pracovat v cestovním ruchu, u nějaké třeba letecké společnosti, tam, kde jsou třeba automobily, nějaké auta, ale i to, že vaše budoucí povolání, které nějakým způsobem přijmete, bude mít něco společného s tím, že budete často na cestách. Ono to na začátku může po té pracovní stránce vypadat tak, že vlastně vedle vás je starší osoba, mužská energie, která k vám přichází a sděluje vám zprávu, která se vám vůbec líbit nebude. Ono to může být spojené s tím, že třeba se opravdu rozhodnete na základě této situace z vaší práce odejít. Já tady ale nadále vidím ženu, opět ženská energie, která k vám přichází, která vám něco nabízí, která s vámi nějakým způsobem velmi dobrým, ale ostrým stylem hovoří. A já potom vidím, že tady dostáváte pomocnou ruku a jdete jakoby dál, jdete někam jinam. Jestli se mě ptáte, je to dobře, že to udělám, je to dobře, že opustím to, kde jsem, tak vám řeknu ano, jedno velké ano. Hůra je tam uklidněná a to rozbouřené necháváte za sebou. Pokud se milí bíci, podívám na vztahovou část, tak si nechám též jenom jednu kartu u vás, která je pro mě velmi silná. A co se týká vztahů u bíků v roce 2024, přijdou obrovské změny. Obrovské změny k lepšímu. A ať už je to změna jakákoliv, ať je to o tom, že se do vztahu mnohým z vás narodí třeba potomek, nebo ti z vás, kteří byli delší dobu sami, pravděpodobně na základě nějaké party lidí vás se dostanete k nějakému partnerovi, který pro vás bude v životě hrát důležitou roli, ale zároveň i ti z vás, kteří delší dobu spolu nějakým způsobem žijete, tak věřím, že že tenhle rok pro vás bude nějakým způsobem velmi zlomový. Milí bíci, rok 2024 a vztahy je pro mě rokem zlomovým, kde se vyřeší spousta věcí, tedy stagnace, která byla ve vztahu, stagnace, která byla u lidí, kteří byli delší dobu sami, se nějakým způsobem rozplývá a přichází nové období s krásnou dávkou energií, s dobrýma lidma kolem sebe. A jak jsem říkala,
pravděpodobně tady bude seznámení, kde se seznámíte na základě toho, že vás nějaký kolektiv s někým seznámí. Důležitá osoba pro váš život. Máme tady další a to jsou blíženci. Milí blíženci, rok 2024. Dám si základní karty. První, to, co vám mám sdělit všem blížencům, je to, že pokud se dostanete do nějakého sporu v roce 2024, tak byste ho, a převážně s mladšími lidmi, tak byste ho neměli řešit zbrklým způsobem, ale měli byste si připravit plán. Vy tady máte na začátku kartu takového mága. Mák je člověk, který si vždycky všechno promyslí, připraví a na základě toho, když už všechno má, tak nějakým způsobem dál věci řeší. Já bych chtěla i zároveň vám sdělit, že se vám může v roce 2024 stát, že se přichomejtnete k nějaké situaci, kde bude vícero lidí, kteří budou mít rozlišný názory na určitou věc a že vás to nějakým způsobem tahle ta skupina může vtáhnout do tohoto dění, kde se všichni neustále třeba dohadují, jak věci udělat. Znovu vám jenom chci říct, nenechte se zmanipulovat, neopouštějte svoje názory jenom kvůli tomu, že někdo vám říká ten svůj. Snažte se spíš dojít k nějakému kompromisu a jeďte podle svého plánu. Pokud se neumíte rozhodnout v roce 2024, vemte si čas, řekněte, že potřebujete čas a připravte si opět to, kolik věcí říká pro a kolik proti. A tak dále, tak dále. Jak jsem říkala, mák je strateg, ten, který vždycky si vše plánuje. A proto to dělejte i vy. Žádné zbrklé závěry, on byste na to mohli doplatit. Milí blíženci, já když se kouknu na rok 2024 a pracovní část, jak se vám bude dařit v práci, tak a já bych tady chtěla říct jednu věc. Milí blíženci, v tomto roce se vám můžete se dostat do situace, kde k vám přijde osoba, pravděpodobně to bude osoba, která má ženskou energii, je to člověk, který je vzdělaný, je to člověk, který je chytrý, který vám bude něco nabízet. Je to i situace, kterou jste třeba neočekávali. A já jenom bych chtěla přetlumočit z těch karet, že vlastně vy nemáte nic odmítat. Vy nemáte nic odmítat, protože vše to, co odmítnete v rámci nějakých nabídek, hloupým způsobem, že si řeknete, a to je zase nějaká hloupost, já na to kašlu, tak byste toho mohli do budoucna velmi litovat. Protože tady máte v roce 2024, bavíme se o práci, tady máte opravdu příležitost, která vám může nějakým způsobem zajistit nějakým budoucnost. Vlastně je to nabídka, která by se neměla odmítat i přesto, že se vám na začátku úplně jevit skvěle nemusí. A jak jsem říkala, pokud to odmítnete, tak byste toho mohli výrazným způsobem litovat. Já jenom chci říct, že tato dáma, která za váma přijde a která vám to bude nabízet, je člověk, kterého znáte už z minulosti. Nebude to nikdo, kdo by byl cizí. Zároveň to může být ale i žena. A teď pokud jste tady třeba muži, pokud se dívají muži na to,
tak to může být žena, která s váma měla už v minulosti nějaký vztah. Jak říkám, karty ukazují na to, že by bylo dobré, abyste nad tou nabídkou nějakým způsobem zapřemýšleli, abyste ji neodmítali, ale zároveň bych chtěla ještě sdělit, že abyste do toho nemíchali city, abyste přemýšleli rozumem, abyste pochopili, že to, co bylo dřív a tak, jak jste toho člověka dřív znali, může být dnes už úplně jinak. Ta osoba už žije jinak, ta osoba funguje jinak, ta osoba jedná jinak. Což neznamená, že je něco špatného, ale proto byste se měli nějakým způsobem od těch citů odprostit a nedělat třeba stejné chyby, které už jste třeba dřív s této osobou udělali. Takže znovu, pokud blíženci v roce 2024 k vám přijde osoba, se kterou jste měli co dočinění už v minulosti, popřemýšlejte nad nabídkou, kterou vám nabízí. Neházejte vše za hlavu, využijte maximum, jenom co se týká těch citů, trošku zbrzděte a spíš se zaměřte na tu pracovní část. Tedy uvažujte rozumem. Milí blíženci a rok 2024 a vztahy. Nahlédneme krátce. Vy máte teda opravdu rok o tom, že musíte přemýšlet, patrně vás ty karty viděli v předchozích letech, že jste byli takový roztěkaný a jednali jste prostě impulzivně. Rok 2024, milí blíženci, mi připadá, že spíš řešíte víc finanční stránku a vztahy, finanční stránku a práci, než vaše vztahy. Já jenom chci říct, ti z vás, kteří jsou ve vztahu, milí blíženci, pokud nenajdete rovnováhu mezi vztahem a prací, tak se může stát, že ten váš vztah vám skončí. Svým způsobem mi to připadá, že je to škoda, protože mi připadá, že jste lidé, kteří se nějakým způsobem k sobě hodí. Ale kdo chce víc, někdy nemá vůbec nic. A asi tak bych to zakončila, přátelé. My jsme se nyní dívali na blížence a jdeme dál. Raci, rok 2024. A co je tam takového dominantního? Co mi ty karty chtějí pro vás sdělit? Jdeme se na to podívat. A já nebudu pokračovat dál. Milí raci, máte tady vašeho ďábla. Vy jste někde uvízli. Stojíte na místě a pravděpodobně přemýšlíte, jak z toho všeho se dostat ven. Ono, člověk někdy přijímá nějaké věci a představuje si pod tím, že bude přijímat jenom část od té dané osoby. Ale zapomínáme na to, že i ta druhá osoba po nás někdy bude něco chtít vyžadovat a že nic není jen tak pro nic za nic. A jak já hovořím už léta, nic není zadarmo, tak v tomto případě to platí dvojnásob. Milí radci, karty vám chtějí jenom sdělit, že jste v nějakém vztahu. A teď se můžeme bavit o těchto vztahový s partnerem, nebo ať je to vztah pracovní. Prostě někde jste dali takový ten základní kámen, ale on je jakýsi vratký. On je vratký, nestojí na pevných základech. Proč? Protože jeden využívá druhého. Myslíte si, že takovéhle vztahy mohou fungovat? A ať je to ve vztahu s partnerem, nebo ať je to ve vztahu pracovním, nebo ať je to s mým obchodním partnerem, takovéhle vztahy nemají dlouhého trvání, protože jeden z vás přestává volně dýchat. A když nemáme vzduch, tak co se stane? Převážně vždycky něco začne končit.
Já bych ještě chtěla říct, že se nemusí jednat jenom o tuhle věc, ale dnešní karty u raků můžou hovořit i o tom, že k některým, že je na čase. Je opravdu na čase zapřemýšlet nad tím, jestli chci takovýmhle způsobem dále fungovat ve svém životě. Teď se budeme bavit třeba o návykových látkách. Ti z vás, kteří vnímají, že alkohol, drogy a vše, co se toho týká nějaké závislosti, i žárlivosti, že v tom máte nějakým způsobem problém, tak poslouchejte opravdu, protože teď se díváte na to video a na to video se nedíváte jen tak pro nic za nic, něco vám to má sdělit a ty karty vám dnes sdělují, že je čas na změnu, že je čas začít bojovat s tím vaším ďáblem. A pokud to opravdu u sebe nezměníte a neuděláte ten první krok, ať to je navštívit nějakého odborníka, který vám v tom pomůže, ať je to psycholog, ať je to lékař, ať je to kdokoliv, tak já se obávám, že si tu budoucnost nějakým způsobem zničíte ještě víc, než to máte teď. Je to škoda. To, co je pro mě strašně jakoby důležité a vždycky takové pozitivní z této karty, je to, že vlastně ďábel funguje, neboli ta ďábelská energie funguje převážně na základě toho, že se tam nachází ještě někdo druhý. A že ten ďábel, neboli ta ďábelská energie opravdu odchází, když člověk, jeden z těch dvou, se třeba uvědomí, že musí na sobě nějakým způsobem pracovat a že musí ten život vzít do vlastních rukou. Pokud tohle to dokáže, tak ty pouta se ruší, padají k zemi a toho ďábla vypouští někam jinam. Takže to byly raci. A já se kouknu u raků. Dokonce mi tady začala houkat sirena, tak nevím, jestli to slyšíte, ale to bych vzala, že je to takové vyloženě znamení, milí raci. I sirény vám tady začaly houkat venku. Tak se jdeme kouknout, milí raci, na vztahy. Já si dám základní karty. A já si je posunu. Dám si to celý. Co se týká vztahu, milí raci, já bych hovořila spíš o tom, že pokud se budete snažit váš vztah si udržet na základě toho, že budete upřednostňovat finance víc, než nad tím, jaký člověk jste, a že si tím budete chtít nějakým způsobem udržet třeba vaši partnerku, tak si myslím, že ten vztah nebude mít dlouhého trvání. Ty karty vám dneska chtějí říct, že je strašně zapotřebí, aby oba dva lidé na tom vztahu nějakým způsobem pracovali oba dva stejně. Aby oba dva stejně volně dýchali, aby oba dva stejně na něm pracovali a aby oba dva přinášeli do toho vztahu i nějakou určitou třeba finanční část na určité nějaké normálnosti. Co se mi dál v těch kartách ukazuje ve vztazích u vás, přátelé, je to, že ti, co tady mají třeba další vztah, ve kterém nějakým způsobem žijí, tak se může stát to, že se vám do vztahu nabourá minulost v roce 2024. A já jenom chci říct, když se tady podívám dál, tady asi nevidíte, a když to tady podívám se dál, tak ty karty vám chtějí říct, že díky tomu, že tu minulost nějakým způsobem obnovíte, tedy že obnovíte nějaký kontakt třeba s vaším partnerem, bývalým a partnerkou,
tak začnete stát na místě. Zároveň se ukazuje, že tato osoba se pro vás ukazuje v kartách jako zloděj, nebo člověk, který vám něco chce odcizit, váš život, dosavadní, který teď máte. A zároveň se to může dotáhnout až do toho stádia, kde budete třeba přemýšlet i o rozvodu. Proč? Protože se to tady někdo dozvídá, tedy partner, se kterým nějakým způsobem žijete. Jo? Jak jsem říkala, milí raci, rok 2024, pokud jste s někým ve vztahu a jste tam spokojený, nesnažte se koketovat dál. Bohužel nemáte ten rok moc šťastný v tom, abyste udržovali ještě nějaký jiný vztah, protože já se obávám, že se to u vás provalí. Jo, takže to byste tady měli spíš takové upozornění. A to může být i ta karta toho ďábla na začátku. Jo. Může být i klidně ta karta toho ďábla na začátku. Člověk prostě chce víc a víc a víc a víc na úkor něčeho. Jo. Milí raci, já se ještě podívám stručně na práci. Tak, první polovina roku 2024 je pro mě v takových bojovných energiích. Co je pro mě strašně důležité, abyste se na tom pracovišti, na tom místě, kde se nacházíte po té pracovní stránce, naučili lépe komunikovat, abyste pochopili, že ne vždy je jenom vaše pravda tou správnou volbou, ale že je zapotřebí, abyste s kolektivem, ve kterém jste, našli nějakou zlatou střední cestu, tedy nastavili kompromis. To je jedna věc. Další věc je ta, že pravděpodobně někteří raci v té první polovině tohoto roku budou mít nabídku se nějakým způsobem přivydělat. A jestli se mě ptáte, mám to zkusit, nebo mám si nechat jenom tu jednu práci, tak já bych vám řekla, abyste to zkusili, protože vy vyjedete z nějakého stereotypu a zároveň ono se může stát to, že zjistíte, že za pomoci nějakých třeba nových kolegů nebo někoho, kdo na tom místě je, se rozhodnete práci změnit a přijmete ji posléze jako váš hlavní zdroj příjmu. Jak jsem řekla, co se týká vašich karet na práci, si nemyslím, že máte nějaké špatné karty, jenom je zapotřebí nestát si vždycky jenom za tím svým, za tou svojí pravdou, ale udělat tam nějaký kompromis, aby se to pracovní pole té komunikace nějakým způsobem uklidnilo. A milí raci, dejte i na to, že pokud by vám někdo nabídnul v roce 2024 přivídělek, že to nemusí být špatný, zkusit to, nakouknout pod pokličku něčeho nového, ochutnat, co tam kdo připravil. A jak jsem říkala, já vidím, že pak přichází i celková změna, že se vám tam něco líbí. Milí lvy, rok 2024. Já se kouknu na zásadní karty. Když se kouknu na to hlavní, co vlastně mi ty karty ukazují na rok 2024, tak já si myslím, že rok 2024 je pro vás velmi úspěšným rokem. Za prvý, mnozí z vás dosahují nějakého cíle. Často to bývají karty pracovní, kde člověk někoho nachází, nějakou spřízněnou duši, se kterou si skvěle rozumí, že přichází na nějaké nové území a tam se cítí dobře.
a využívá tam svoje znalosti, které doposud nějakým způsobem získal. Co je pro vás hodně důležité, pokud se budete rozhodovat v roce 2024 s někým něco začínat, ať už to jsou projekty nové, ať je to nová práce, ať je to cokoliv, ale je tam další osoba, abyste věnovali dostatek pozornosti vaší intuici, protože intuice v roce 2024 hraje pro vás velmi významným způsobem a bude vám ukazovat nebo napovídat, jakým směrem asi máte jít. Já když se teď podívám, protože mě to spíš zavedlo na tu pracovní část, když se teď podívám, milí lvi, na rok 2024 a přímo na práci, skvělá karta. Úžasná, já nebudu pokračovat ani dál, protože mi to dává smysl s tím, co jsem předtím viděla. Znovu, lvi, milí lvi, rok 2024 a pracovní stránka, karta dvou milenců, esoholí, obrovská síla, která vás po pracovní stránce bude provázet. Ať je to po té stránce toho, že nacházíte nějaký pracovní směr, třeba ti z vás, kteří už delší dobu byli doma bez práce, tak věřím, že v roce 2024 najdete práci, která vám sedne, ve které budete delší dobu, která vám dodá obrovskou dávku energie a co víc, vy tam máte skvělé vztahy. A možná někdo z vás, nejenom ty pracovní, protože se to tam proplítá hodně citově. Takže úžasné karty, přátelé. Škoda, že nejsem lev. No a já se kouknu, milí lvi, ještě na jednu poslední a to jsou vztahy. No, tak. Já nebudu říkat, že to jsou špatné karty, ale na vztahy tady, milí lvi, máte pro tento rok to, že opravdu je důležité, abyste se rozhodli, s kým budete a s kým vůbec. Abyste se rozhodli anebo zapřemýšleli i nad tím, jestli opravdu to vztahu dáváte maximum, či ten partner nebo partnerka. Protože pokud tam nebude rovnováha, tedy nebudou tam oba dva nějakým způsobem přistupovat stejně k tomu vztahu, tak ten vztah se rozpadne. Pravděpodobně se rozpadne na základě nějakého dalšího člena, který do toho vztahu vstupuje. Takže, milí lvi, je opravdu velmi důležité, abyste se rozhodli, co chcete, co požadujete, co vyžadujete od toho vztahu, proč vlastně s tím člověkem jste, dává vám to, co vy potřebujete, a nebo jestli vy mu nebo jí dáváte to samé. Zapřemýšlejte nad sebou. Jdeme na pany. Milé pany, rok 2024. Krásná karta, já nebudu dál ani pokračovat, protože mě hřeje, má obrovskou sílu, miluju tuhletu kartu, je to o stabilitě, o tom, že pokud někdo v předchozích letech měl problémy ve vztazích, tak vztahy se urovnávají, vztahy se dostávají do obrovské stability, přichází radost do rodiny a je tam prostě v rodině například je najdete úplně všechno. Děti, stabilitu, lásku, radost, smích. Mám pokračovat? Já si myslím, že už jsem řekla všechno. My se jdeme tedy podívat, milé pany, na rok 2024 a práci. Rok 2024, milé pany, ti z vás, kteří přemýšlejí delší dobu o tom, třeba, že začnou podnikat.
Ideální rok pro vás. Ideální rok, protože se mi ukazuje, že jste si vybrali směr, který vám sedne, že jste si vybrali směr, který má budoucnost a že máte vlastně, dejme tomu, úplně všechno v rukou, to, co potřebujete. A už nemusíte dál pracovat, ale jenom pracovat na tom, abyste něco vylepšili, jsem myslela, ale spíš už realizovat věci. Třeba se přihlásit, co se týká živnosti. Takže ještě jednou, pokud já se budu dívat na pracovní směr, budu se dívat na osoby narozené ve znamení Pán, kteří mají delší dobu zájem o to, že začnou podnikat. Já vám dávám velké ano. Jenom nezapomeňte, že pokud budete podnikat, musíte do toho jít naplno. Tedy já vám nebudu doporučovat, abyste ještě u toho měli nějakou jinou práci. Jenom bych vám chtěla spíš ještě sdělit, že pokud budete podnikat, přemýšlejte i nad tím, co se týká třeba dětí. Zvládnete to, když budete mít děti? Já si myslím, že to zvládnete, ale bude zapotřebí nějaká finanční rezerva. Proč? Já nevím. Možná kvůli tomu, abyste si někoho třeba na nějakou určitou dobu zaplatili, ať do vašeho podnikání místo vás, aby tam přišel, když nebudete moc kvůli dětem, anebo v době, kdy to prostě nějakým způsobem budete potřebovat. Takže ještě jednou, podnikání ano, nemít k tomu, ale vzít to jakoby na hlavní pracovní poměr, nemít k tomu nic jiného, máte se tomu věnovat naplno, protože vám to přinese zisk, stabilitu a roste vám to, v něčem jste fakt dobrý. Ještě bych tady ale přidala nějakou věc, doplnila to podnikání o něco, tedy o nějakou činnost, která vás možná ještě nenapadla z toho důvodu, že vás tady hodně vidím, že máte obavy, máte strach, což je normální, ale pokud nezačnete, tak budete stát jenom na místě a budete neustále se strachovat, co by kdyby. Já vám přeju hodně štěstí ve vašem podnikání, pokud se pro něj rozhodnete. Pokud se bavíme o práci, ve které jste, tak bych vám jenom chtěla říct to, že v práci, ve které jste, ten obor a ten směr je fajn. Ale já si myslím, že na tom místě, na kterém jste, budou změny, že tam přijdou změny a ty změny můžou přijít z toho důvodu, že ve firmě se bude něco měnit, ale ty změny jsou pro vás k dobrému. K dobrému v tom smyslu, že si přijdete na víc peněz, protože pravděpodobně se pro vás otevře jiná pozice, která bude finančně zajímavá, zajímavější než to, co máte, ale zároveň tam budou obavy o to, jestli to zvládnete, protože jste tuhletu pozici nebo práci ještě nikdy nedělali. Je to pro vás naprosto nový. Nemějte z toho strach, přátelé, vrhněte se do toho, protože já vidím, že vám to přinese slunečné období, slunečné časy, finanční stabilitu a to vaše končí dosavadní. Ti z vás, kteří práci nemají, milé pany, a v roce 2024 ji budou hledat, já věřím, že první polovina tohoto roku práci najdete ji i práci, která spíš by to připadá, jako kdybyste museli absolvovat nějaké nevím, jak to mám, nějaké dvojí období, kde vlastně přicházíte do nějaké práce, něco se učíte, pak vám něco se zakončuje a pak pokračujete dál, ale už s nějakou jistotou. A spousta z vás může být i v takovém oboru, kde se třeba pohybují děti, nebo kde máte něco s dětma společného, nebo kde máte nějaký mladší kolektiv. To byly pany a my jdeme na váhy.
Milé váhy, rok 2024. Vyberu si nejdřív základní dominantní karty a nebudu pokračovat dál. Opět, váhy, rok 2024 je to nejdůležitější, to, co se mi tady ukazuje, že u vás vzniká něco nového. Něco velkého, je to velká a je to jakoby obrovská záležitost, obrovská situace, obrovský styl něčeho, něco prostě nového. A my si pokusíme se v dalších kartách podívat, čeho by se to mohlo týkat. Já bych jenom chtěla říct to, že se dostanete k této nějaké novosti, k tomu nějakému vzniku, tak to pro vás za prvý je v dobrém slova smyslu, za druhé se tam dostanete díky dalším osobám, které vás k tomu nějakým způsobem dopomůžou. Vy držíte v ruce takové hole a já vždycky říkám, to je taková ta naděje. A to, že to získáte, tak je to pro mě i zároveň o tom, že jste po něčem takovém delší dobu toužili. A jak říkám, naděje umírá poslední a ve vašem případě to opravdu je obrovská síla, která vám bude něco v roce 2024 měnit, situace, která prostě nějakým způsobem nastane, pro vás bude radostná a my se jdeme kouknout dál. Milé váhy, já se podívám na práci, základní karty. Z výkladů v tomto roce mám docela často pocit, že lidé v roce 2024 všeobecně mají v tomto roce docela změny. A ty změny přichází s tím, že něco starého opouštějí. Všímám si to od začátku roku mých klientů a když se teď dívám na vaše karty, milé váhy, tak tady si to jenom potvrzuji, že já vidím, že odcházíte od něčeho, co vám nějakým způsobem neslouží. Že odcházíte, ale na základě toho, že vám tady nějaká osoba něco nabízí. Jestli se mě ptáte, jestli je to dobře nebo ne, já řeknu, že ano, je to dobře. Proč? Za prvý, vaše intuice jede teda na 100%, a já věřím, že vám dobře radí a že to i vy budete vnímat, že děláte dobře. Druhá věc je ta, že do toho zasahuje, do té změny nějakým způsobem zasahuje osoba mužského pohlaví, která vlastně celou tuhle situaci nějakým způsobem rozsekla a na základě toho vlastně ta nabídka přichází. A znovu, jak jsem řekla na konci, je dobře, že to podstupujete. Ano, je dobře, že podstupujete tuto změnu, že odcházíte z místa na jiné, protože tam začínáte tam, na tom místo přinášíte nějaké vaše znalosti. Na tom místě vám to začíná kvést. Já bych chtěla upozornit, že sice je to všechno strašně hezký, ale jedna věc tady je, a to je to, že on s váma má někdo nějaký plán, ale vy o něm ještě nevíte. Jo, tak buďte takový obezřetní. Jak jsem říkala, intuice u vás je velmi silně vyvinutá v roce 2024. Pracujte s ní i pracujte s vašimi sny, které vám nějakým způsobem napovídají. Proč? Abyste se vyhnuli i třeba problémům, abyste neopakovali stejné problémy, které už jste v minulosti měli, zažili. Milé váhy, vztahy. Rok 2024. Milé váhy, rok 2024. Pro vás je strašně důležité, abyste se rozhodli.
to prostě sedne k těm váhám. To jsou typické karty pro váhy, kde opravdu i ty ze zhora vám nyní říkají, je čas se rozhodnout, komu dáš přednost. Je čas opravdu se rozhodnout, komu dáš přednost. Ono se může stát, že z jednoho tady mně to připadá, jako kdyby tady byl nějaký milostný trojúhelník. A přijde mi to, jako kdyby na každé straně stála nějaká jedna osoba. Jedna vám dává obrovskou příležitost a vy s tím nějakým způsobem strašně bojujete a ta příležitost je nečekaná. Eso poháru je svým způsobem krásná karta. A ten druhý vám nabízí finance, díky kterými se můžete zajistit do budoucna. Co vám tímto výkladem teď chci říct, je to, že ty karty jsou opravdu takové zvláštní. To rozhodování máte těžké, protože máte kolem sebe dvě osoby, které jsou si svým způsobem nějakými protiklady, ale obě dvě jsou dobré. Obě dvě osoby, jak jsem říkala, mají plusy i minusy, ale to rozhodnutí, s kým zůstanu v roce 2024, je opravdu důležité rozhodnutí, který mám udělat, zásadní pro mě, abych se připravila na tu budoucnost, kterou mi tady jeden z nich připravuje. Já bych i chtěla říct, že možná u toho jednoho jsou tady takové karty, kde si dokážu i představit, že pokud se rozhodnu pro toho určitého jednoho, který mi nabízí nějakou příležitost, že možná příležitostí nebude to, co mi momentálně nabízí, ale to, co posléze vznikne, a to může být i svatba. Jo? Takže, milé váhy, rok 2024 je pro vás jeho velkým rozhodnutím. Ti z vás, kteří se nemůžou rozhodnout, jakým způsobem začít fungovat, pro koho se rozhodnout, tak by bylo dobré, abyste sundali tu pásku z těch očí a ani nebudu říkat, abyste dávali na intuici, protože ty karty tady momentálně teď o té intuici nejsou, ale spíš je to o tom, abyste dali na svůj rozum. Jo, abyste lásce, je to takové zvláštní to říkat, ale ty karty jsou hodně o tom, abyste dali na rozum v té lásce, abyste třeba neopakovali to, co už jste v minulosti udělali. Jo, co je pro vás důležité. A můžete toho dosáhnout u vašeho partnera. Já se ale kouknu ještě na váhy a na vztahy u těch, kteří jsou sami. Co vám rok 2024 přinese. Kteří jsou sami. Tady to je hodně divoký z toho důvodu, že se bojíte sami nějakým způsobem začít fungovat. Neustále jsou tady karty, které vás mohou provázet z minulosti, minulý vztahy, předchozí vztahy. Možná tady máte i problémy finanční, že se bojíte, že já nevím, něco s tím, ta minulost má něco i společného s těma financema, že já nevím, jestli se bojíte, že přijdete o peníze, když znovu vstoupíte do nějakého vztahu. Já tady vidím obrovské zklamání, které vlastně přišlo a kterým jste nějakým způsobem ovlivněni. Já, když se podívám ale na první kartu a na poslední kartu, tak bych jenom chtěla říct to, že dokud se té minulosti nezbavíte, a já nechci říkat úplně, jo, protože každý člověk je nějakým způsobem ovlivněný tou minulostí,
ale pokud se toho nějakým způsobem nezbavíte a neřeknete si, že vy si zasloužíte lásku, že vy si zasloužíte nového partnera, tak se vám bude těžko nový partnera hledat. Protože tohle je pro mě o tom, že můžete být už připravený, že už není důvod lpět na té minulosti. Ale je zapotřebí, aby vám někdo s tím pomohl. Jak jsem říkala, poslední karta je o tom, že pokud budete do nějakého nového vztahu nebo někoho potkáte, a ty karty mi neukazují, že je to problém. Problém je spíš u vás, v vašich myšlenkách, nějakým způsobem. Takže do toho vztahu musíte dát to, co vám ta druhá strana do toho vztahu dává. Nesnažte se do něho dávat víc anebo míň, protože na základě toho, že ten vztah nebude vyrovnaný, ten vztah může zaniknout. Takže váhy, které jste sami, já vím, že je strašně těžké, víme to všichni, že je strašně těžké se smířit s nějakou bolestí z předchozích vztahů, s tím, že možná tam došlo k nějaké nevěře a že to nechcete zažívat znovu, ale pokud to budete tady na tomhletom lpět, tak nový vztah si nenajdete. Jak říkám, rok 2024 vám dal tuhle kartu, tuhle zelenou, takovou, já ji říkám zelená z toho důvodu, že tam ty hole kvetou, jo, zelenou barvou, růst. A nedávám to jen tak pro nic za nic, je to opravdu o tom, že je čas nějakým způsobem to zpracovat a jít dál a nedělat stejné chyby. Tedy nedávat zbytečně víc ani zbytečně míň. Snažit se být na stejné úrovni jako ten váš partner. Jdeme na další znamení zvěrokruhu a to jsou štíři. Milí štíři, co vám přináší rok 2024? Podíváme se na základní karty. Základní karty. Kompromis je u vás velmi důležitý. Bavíme se o roku 2024 a mně se tady ukázalo, že pokud budete řešit nějaké spory, jakože tady řešíte nějaké spory, kde je více lidí, tak je zapotřebí do toho sporu zainteresovat. Kompromis je důležité, abyste našli nějakou společnou řeč. Jinak si myslím, že zbytečně tady budete mít nějaké problémy. Ty problémy se mohou týkat pravděpodobně rodiny. Tedy mi i milí štíři připadá, že v roce 2024 budete převážně řešit rodinné záležitosti, které se mohou týkat matky, ale záležitosti, které i vznikají na základě nějakých novinek, které se týkají otce. Úplně přesně nevím, jak bych vám to měla správně přetlumočit, ale tak mě třeba teď napadá situace, kde nějaké děti vyrůstají v neúplné rodině a snaží se najít třeba svého otce. A ptají se, jestli to bude úspěšný rok v tom hledání a já vám jenom řeknu, že ano. Že to úspěšný rok bude a pokud se o to snažíte a ptáte se, mám to udělat, tak vám řeknu, ano, udělejte to. Protože vám pravděpodobně něco došlo. Došlo vám, že věci mohly být dřív úplně jinak a že je fajn dozvědět se nějakou pravdu. Já když se, milí štíři, kouknu u vás na stránku pracovní a na rok 2024, no, první věc je ta, že se budete zabývat úplně nějakou jinou činností. Ta jiná činnost je spojena s dalšími lidmi kolem vás. Nějakým způsobem v tom hrajou důležitou roli. To, co bych chtěla říct dál,
že to, že budete tady s tím začínat, tak se mi ukazuje, že se budete zabývat něčím, co je pro vás naprosto nové. A úplně si nemyslím, že tady jsou nějaký větší obnos peněz, ale přijde mi, že je to pro vás, že to přišlo ve správnou dobu a že to máte nějakým způsobem se tím zabývat. Pravděpodobně ale tady dojdete ještě k nějakému záběru, že by bylo dobré, abyste k tomu dělali ještě něco jiného. Momentálně se mi vlastně ukazuje, že tady nad něčím přemýšlíte, ale přemýšlíte nad věcmi, kterými tady úplně do toho nějakým způsobem nesedí a vlastně se mi ukazuje, že ještě existuje nějaká jiná možnost, kterou byste měli využít a nějakým způsobem do této nové činnosti zainteresovat. To pravděpodobně budete vědět, až ta situace přijde, milí štíři. Další věc je ta, že se mi vlastně ukazuje, že jste, jako kdybyste byla někde na nějakém nebo byl na nějakém polovičním úvazku a já si ale myslím, že ten úvazek změníte a že z té dosavadní práce budete odcházet. To asi tak nějak. Celkově si myslím, že vaše dosavadní práce vám nedává úplně to, co bych si představovala v těch kartách vidět. Pro mě je to o tom, že buď investujete, že ji děláte na úkor něčeho. Buď je to na úkor rodiny, že jste tam kvůli tomu, abyste vydělili dostatek financí, ale je to na úkor rodiny, nebo je to na úkor něčeho jiného. Na úkor zdraví to i též může být. Znovu, co se týká vás, milí štíři, rok 2024 je pro mě o tom, že asi já, kdybych měla takovéhle karty, tak zapřemýšlím nad tím, jsem dostatečně ohodnocená, neubírám dalším třeba v rodině díky mé práci takový to ten kontakt se mnou. Proč se na to ptám? Protože pokud by to bylo, tak by se mohlo stát, že opravdu já tam skončím a pokud tam nechcete končit, tak by bylo fajn, abyste nad tím nějakým způsobem zapřemýšleli a zapracovali. Další věc je ta, jak jsem říkala, mně se tady ukazuje, že tady dostáváte nějakou příležitost, možnost, vlastně jste tady znázornění, že se pohybujete ještě na nějakém jiném místě, které je pro vás naprosto novým místem, a vy jste tam jako nováček, který je nový obor, ve kterém byste se měli ještě nějakým způsobem jiným angažovat, tedy ještě do něho něco přidat. Já vám to řeknu v nějakém příkladu. Pracuji někde v nějaké práci delší dobu, dostala jsem nějakou nabídku, že můžu třeba si někde přivydělat, ať už na třeba živnostenský list nebo na něco jiného, s tím, co ovládám. A já to začnu dělat a najednou si zjistím, že mám dostatek času a že by bylo fajn, kdybych do toho zainteresovala ještě něco navíc. Jo? Takže, milí štíři, co se týká pracovní části, je to u vás takový turbulentní, ale svým způsobem osvěžující. Dávejte si pozor na to, aby tam byla ta rovnováha mezi pracovním životem a osobním životem. Pardon. A jinak si myslím, že máte fajn karty. Štíři a láska. Já nemusím ani pokračovat dál. Že se tady ukázala zásadní karta, velmi silná karta a je to pro mě o tom, že patrně někteří štíři v roce 2024 budou odcházet ze vztahu, ve kterém jsou. Jdeme na další a to jsou střelci. Milí střelci, rok 2024 a vaše dominantní karty, co mi budou chtít sdělit.
Rok 2024 je pro mě u střelců hodně o tom, že já jsem ve styku s osobou, která je pro mě člověkem, která mi něco zdržuje. Ať to jsou peníze, ať to jsou informace, ať to je to či jinak, je to pro mě nějaké důležité téma a já s ní potřebuji něco rozřešit. Přátelé, střelci, pokud já bych měla takovéhle karty, tak by to na první pohled, protože já se chci kouknout na tu dominantu, ne na takové ty vedlejší věci a tyhle karty mi opravdu odkazují na to, že pravděpodobně ve vztazích budu řešit nějaké záležitosti, které se týkají osoby, která je hodně zaměřená na sebe, je hodně zaměřená na to, jakým způsobem ona žije, jakým způsobem ona funguje a tak dále. A nevěnujeme nějakým způsobem dostatek pozornosti v rámci normálnosti. Proč se mi to tady ukazuje? Protože jsou okolo vás další osoby, které se mi nějakým způsobem dvoří, které ke mně nějakým způsobem přichází a ono se může stát to, že pokud žiju v nějakém vztahu, milí střelci, a žiju s takovýmhle člověkem, který je hodně zaměřený sám na sebe a možná je na sebe sám zaměřený z toho důvodu, že je hodně ovlivněný třeba svojí matkou, tak se může stát, že v tomto roce začnu koketovat s někým jiným. Jo, je tady velmi silné citové pouto s nějakou osobou, pravděpodobně se s ní seznámím, protože bude mít pro mě nějaký návrh. A to se ukazuje, že jsem jí měla poznat, že jsem s ní měla něco prožít a možná, že s ní i zůstane. Já se jdu tady kouknout, milí střelci, ale na oblast finanční. Tedy oblast pracovní. Co se týká práce. Tak, střelci pravděpodobně v roce 2024 budou měnit. Já tady vidím, že přicházíte úplně na jiné místo. To místo ale může být i společné s tím, pokud jste přemýšleli o tom, že byste šli někam do zahraničí pracovat, tak já vám řeknu jedno velké ano. Pokud se mě ptáte, mám jít, nemám jít, tak vám řeknu jedno velké ano. Dostali jste tady kartu kolo štěstí a to přeje jenom těm, kteří jsou připraveni a kteří jsou aktivní. Pokud tedy, milí střelci, v roce 2024 uvažujete o změně zaměstnání a to formou toho, že půjdete do zahraničí, ano, běžte. Je zapotřebí si doplnit vaši finanční stabilitu a já věřím, že se vám to nějakým způsobem povede. Pokud jo, milí střelci, přemýšlíte o tom, že jste v práci a že abych to tady vám formulovala, spíš se vám může stát to, že po pracovní stránce, pokud už v nějaké práci jste, že po pracovní stránce se rozhodnete měnit, ale v rámci té firmy. A ptáte se mě opět, jestli to máte udělat, i přesto, že budete dělat nějakou pozici nebo obor, kterou jste ještě třeba nedělali, tak vám řeknu ano, běžte to udělat. Pro vás je strašně důležitý, milí střelci, v roce 2024, že aktivita, být aktivní. Pokud budete aktivní, vy tady na konci máte vaše kolo štěstí a jak jsem říkala, přeje jenom těm, kteří aktivní jsou, kteří se o něco pokoušejí, tak na ně přijde to štěstí a ne malé. Jo, tohle to opravdu není karta o tom, že jste se k něčemu přichomitli a OK, ale že je to opravdu o štěstí, že jste se s tím
střetli třeba s tou nabídkou a jste ji nějakým způsobem využili. Takže milí střelci, co se týká práce, já vám i řeknu, že rok 2024 přeje všem, kteří se zaměří na pracovní směr, který něco má společného se zahraničím, leteckou dopravou, automobilovou dopravou, s cestovním ruchem. Prostě běžte do toho a buďte aktivní, protože se vám to znásobí, ta vaše aktivita. Finančně, štěstím, radostí. Milí střelci a vztahy. Budou u vás nějaké změny v roce 2024 či nikoliv? Nedívejte se, prosím, pěkně na to, že se vám něco nepovedlo v předchozích vztazích. Já tady vidím, že jste tady jako člověk, který je velmi ovlivněn tím, co se odehrálo. A já bych jenom chtěla říct to, že tady za váma jsou ještě další životní partneři, kteří tam stojí, kteří čekají na to, že vás převedou na tu druhou stranu. Ale pokud budete nosit tenhle ten plášť, tuhletu energii, tak se obávám, že si budete jenom škodit. Hlavně pokud teď budu hovořit k ženám, kteří litují toho, že třeba na svět jim přišlo dítě s nějakým partnerem, který je opustil, a že se bojíte udělat takový nějaký nový krok a nově začít. Prosím vás, přátelé, ženy, kteří takovou situaci máte, karty vám ukazují, že je důležité, abyste zakončili tuhleto lítostivé období a abyste pokračovali dál. Vy jste císařovna, vy jste ta, které vše může kvést pod rukama. Měla jste si něčím projít. Prošla jste, tak těšte z toho dalšího partnera, který pravděpodobně na vás někde čeká. To, že máte na konci kartu smrtky, jak jsem říkala, je pro mě strašně důležité, abyste zakončili vaše nějaké období. Ale to, že máte na konci tu kartu smrti, je opravdu i o tom, že v zápětí vám něco nového vzniká. Jo? A ti z vás, kteří se bojí začít nějaký nový vztah, tak to stejné pro vás. To, že jste si prošli nějakou krizí, to, že jste si prošli vztahy, které vám nějakým způsobem ublížili, neznamená, že se to má opakovat nebo že nepřijde ten správný nebo ta správná do vašeho života. Ti z vás, kteří jsou ale ve vztahu, milí střelci, a tak nějak jako přemýšlíte, nejste tam v tom vztahu spokojení, tak já se obávám, že pokud s vaší situací nezměníte, tak ten vztah vám v roce 2024 skončí. Tam, kde už třeba jsou děti, já bych jenom chtěla říct, zkuste se vrátit v myšlenkách s vaším partnerem úplně na ten začátek toho vztahu. Proč jste si ty děti dělali? Proč? Já si myslím, že ty děti vás nějakým výrazným způsobem spojují. Jestli se mě ptáte, zda vám karty říkají odejdi, anebo zůstaň, to nechám na vás. Mě ty karty říkají, abyste vzali veškerou sílu společně do ruky, abyste se obklopili vašimi dětmi, protože děti vás spojují a já věřím, že tady můžete ještě dál pokračovat. Pokud ale nebudete na tom vztahu pracovat, tak ten vztah skončí. Tak, milí přátelé, Kozoroch, rok 2024 a Kozoroch. Já se dám základní karty, které mi vlastně ukážou na nějakou důležitou událost nebo to, co vám mám nějakým způsobem sdělit. Tak se mi to nechce vůbec zakončit. Kozorozi, rok 2024, co je pro vás strašně důležitý, aby jste
na věci koukali zdravým okem, hlavně na to, jakým způsobem si můžu přivydělat. Pokud někteří z vás budou přemýšlet, že na to půjdu nepoctivou formou, tak se vám může stát, že to úplně nedopadne podle vašich představ. Já se vy vlastně tady v tom roce budete mít i na výběr. Buď si vybrat nějakou nepoctivou, nějakou černotu, levotu, já nevím, jak to mám nazvat, směr, při kterým můžete rychle vydělat peníze, ale taky si pořádně napít nos, anebo vydržíte a půjdete do toho, co vám posléze přijde. Máte tady ESO poháru, obrovská příležitost, nečekaná. Je to takový to, ale já už jsem vůbec nečekal, že mi něco přijde takového, jo. Mám z toho obrovskou radost. Tak vydržte, milí kozorozi, vydržte, já bych do žádných levot, černot, riskantních záležitostí nechodila, spíš bych vyčkala na to, co vám tady ten váš rytíř holý přináší. Zároveň bych jenom chtěla říct, že tuhletu levotu vám bude nabízet pravděpodobně člověk, muž, neboli je tady mužská energie, která v tom, co dělá, nemá úplně dostatek zkušeností. Zároveň vám je tady něco zatajeno hned na začátku roku a měli byste hodně dát na vaši intuici, připravit si takový plán, je to vůbec reálný, abych získal z toho, to, co budu dělat, takový zisk? Je to opravdu reálný? Nebo se zaměřila na ty věci, které nejdou úplně vidět na první pohled. Na to, že třeba realita opravdu možná není. Jo, milí kozorozi, pro začátek jenom vám bylo sděleno, abyste se vyvarovali v roce 2024 ty vidiny rychle zbohatnout, protože byste spíš mohli mít problémy. Třeba problémy se zákonem. Tak a jdeme, milí kozorozi, na pracovní část. A znovu tady se mi ukazuje to, o čem jsem před chviličkou hovořila. Je krásný, jak se ty karty zrcadlí. Já si to dám ale celý. Tak, a znovu, milí kozorozi, dávejte si opravdu v roce 2024 velký pozor na to, komu se upisujete, protože vy se tady přímo můžete upisovat ďáblu, jo, co se týká nějaké smlouvy, pracovní dohody nebo nějakého společného podnikání s někým. Karta tahleta vám zároveň odkazuje na to, že byste mohli dojít k takové jakési stagnaci. Zároveň vám může, protože já tady mám hodně u vás karty o tom, já tady mám hodně karty o tom dnes ve vašem výkladu, jakoby spíš na bázi upozornění, jo. A proto bych vás i zároveň chtěla upozornit, abyste si dali pozor na to, kdo vám nabízí práci, jestli to není osoba, která byla dříve trestaná. Jo, tak tam bych byla hodně opatrná, protože znovu se mi ukazuje, že já tady s ní mám jakési problémy. Dochází jakoby k situaci, kde okolo nás se pohybuje více lidí a máme tam komunikační problémy a vlastně vám to nic nepřináší. Ten výklad se mi úplně rozdělil na dvě části. Ta druhá část je o tom, že pokud půjdete takovou normální formou, třeba při hledání práci, tak já věřím, že můžete najít stabilitu. Musíte být ale opravdu chytří při výběru a nechovat se jako blázen. Blázen je člověk, který
je hned na začátku strašně rychle, jakoby on se strašně rychle naladí, jo, na to, on vidí jenom tak tu vidinu třeba těch rychlých peněz a je nadšený a tak, ale už racionálně moc neuvažuje. Jo, já když se kouknu znovu Kozorozy na váš výklad na rok 2024, co se týká práce, já to shrnu do jednoho, dávajte si opravdu pozor na lidi kolem vás, kteří vám nabízí nějakou pracovní činnost, nějakou práci, aby to nebyli lidé, kteří mají za sebou minulost, která se na vás nějakým způsobem může promítnout. Zároveň si dejte pozor na to, aby to, co vám člověk říká, aby to opravdu i tak byla taková pravda, protože vy jste tam měli na začátku to, že můžete přijít k pravdě, pokud budete racionálně uvažovat. Jo, pokud si opravdu vezmete papír, v příkladu řeknu papír a tam si napíšete, je to vůbec reální či nikoliv. Jo, abyste to dokázali nějakým způsobem vyhodnotit, selektovat a tak dále. Tedy pokud se mě ptáte, najdu v tomto roce práci, tak vám řeknu ano, ale nebuďte unáhlení a nechopte se každé nabídky, která se vám nachomítne, která není úplně legální. Vydržte. Práci najdete. Jak jsem říkala, stabilní. Láska, milí Kozorozy. Tady se opět někdo rozhoduje, jakým směrem půjde. A ukazuje se tady i minulost. Takže Kozorozy, ti z vás, kteří jsou v lásce na takovém té úrovni, že přemýšlím o tom, udělám změnu, neudělám změnu, nechám to nebo ne. Já věřím, že se v tomto roce konečně už rozhodnete pro to, co je pro vás strašně důležitý v té lásce, v tom partnerství. Já tady vidím i, že hodně jste zaměření na to, že upřednostňujete finance. A možná by bylo fajn, a teď jsem přesně obrácená oproti té práci, teď by bylo možná fajn víc zapojit zase tu citovou stránku do té lásky, než se zaměřovat na finance. Ono se může stát, že vy nakládáte takový tlak na vydělávání peněz, že ten vztah díky tomu chátrá, který máte. Zároveň se mi ukazuje, že v roce 2024 pro Kozorohy se tady otevírá minulost, která vám výrazným způsobem může poplést hlavu. Je na vás, jestli ji dáte zelenou, či nikoliv. Ale já bych jenom chtěla říct, že ta minulost se vám ozývá z toho důvodu, že u té minulosti něco skončilo a možná si ta dotyčná nebo ten dotyčný uvědomí, že jste byl nebo byla skvělým partnerem. Otázkou je, co to znamená pro vás. Já vám nebudu říkat, odejděte, zůstaňte, já vám jenom řeknu, že a vlastně vám nebudu k tomu říkat nic. To je na vás. Minulost vám prostě přijde do života tady v tom roce a je na vás, jak s ním zamáváte. Jenom je pro mě strašně důležité, abyste začali řešit vztahy po stránce citové a ne po stránce hmotné. Jo? Vodnáři, rok 2024. Tak, vodnáři, zásadní karty, které se mi tady ukazují na rok 2024, je to, že člověk se dostává do vnitřního klidu, nachází nějakou rovnováhu a díky tomu, že si uzdravuje tu svoji duši, tak se mu tady rodí něco nového. A to může být například vztah. Máte okolo sebe císaře, člověka, o kterého se vždycky například každá žena může opřít. Jo? To pro vás asi bude nějakým způsobem velmi
důležitý tady v tom roce, tedy osoba, se kterou se budete stýkat. Je to osoba, která je starší a dává vám pravděpodobně nějaké zázemí. Jdeme se kouknout, milí vodnáři, na pracovní část. Pracovní část máte taky úžasnou. Opět, vy jste tady, jak kdybyste tady v předchozích letech byli jakýsi zablokovaní, protože i tady se mi ukazuje, že dosahujete svýho klidu, že vám ze zhora někdo poslal nějakou příležitost, díky které jste se ocitli na místě s lidmi, se kterými si rozumíte a zároveň i si velmi dobře vyděláváte. Tedy v roce 2024 po pracovní stránce vám do rodiny finance, stabilita, úžasné karty. Vodnáři a vztahy, na to jsem tedy teď zvědavá, schválně, jestli se mi to tam bude zrcadlit. Vodnáři a vztahy, rok 2024. Zakončeno, změna. A znovu tady máte toho císaře, no, já jsem si to myslela, že se mi to bude zrcadlit. Tak, přátelé, co se týká vás a vztahů, budu se bavit teď o těch, kteří vztah nemají. Já tady vidím, že do roku 2024 vstupujete s tím, že jste zakončili nějakou minulost. Zároveň se mi ukazuje, že na nějaké cestě, kterou nějakým způsobem podnikáte, se seznamujete se s další nějakou osobou. Co se týká vztahu, ale se mi neukazuje, že tady v tom roce jste jenom, respektive v první polovině tohoto roku, že jste jenom s jednou osobou, ale jste tady obklopení dvěma. Jedna je z minulosti, i přesto, že jste tady minulost měli ukončenou, tak se vám ozývá nějaká minulost. A druhá je pod kartou císař. O tom jsem mluvila na začátku. Císař je člověk, o kterého si můžete nějakým způsobem opřít. Cítíte tam stabilitu, dodávám do života svým způsobem klid. Je to člověk, který pravděpodobně bude staršího ražení, ale já mám císaře ráda. Jenom bych chtěla upozornit, protože se mi tady ukazuje tato dvojice, tady pokud se na to dívají teď ženy, tak proto, aby u vás ten císař zůstal, je důležité, abyste se zbavila vaší ďábelské energie. Ta ďábelská energie může být nějaký zlozvyk, ať se jedná o nějaký návyk, kouření, alkohol, a řeknu třeba i drogy, ale i žárlivost. Pokud vnímáte, milé dámy, že máte nějaký sklon k nějaké závislosti, pokuste se jí zbavit, protože pokud se jí zbavíte, přichází k vám i tahleta karta toho císaře, se kterým pravděpodobně si ten život budete dál užívat, anebo ten vztah nějakým způsobem rozvíjet. Je na vás, jestli dáte příležitost té minulosti. Jak říkám, tady jste do tohoto roku vstupujete s tím, že jste se s něčím už vypořádali, tak je pro mě takovou záhadou toho, proč byste měli znovu něco nového otvírat. Je to samozřejmě na vás. Pro mě je důležité a zásadní, aby váš vztah v roce 2024 nabral nějakých oprátek, abyste partnera měli, protože se mi ukazuje, že ho mít můžete, ale dávajte si pozor na to, abyste do toho vztahu šli s čistou láskou, s čistým míněním, s čistými myšlenkami, abyste tam opravdu nešli s tím, že vám vaše vlastnost může ten vztah výrazným způsobem uškodit.
Pokud se budeme bavit o tom, milé dámy a pánové, že ve vztahu jste a ptáte se na to, co vám karty říkají na tento rok, tak já jenom chci říct, že a znovu se budeme bavit o tom ďáblu, který tady pro mě hraje důležitou roli. Pokud se nezbavíte téhleté energie, která vám všechno ničí, ať je to alkohol, ať je to závist, ať je to žárlivost, ať je to, kvůli čemu se s partnerem nebo s partnerkou hádáte, tak já se obávám toho, že ten vztah bude výrazným způsobem narušený a ještě do toho vztahu vlastně tímto způsobem vlastně otevíráte i tu možnost, že do toho vztahu přijde další osoba, tedy i v podobě minulosti. Ono to může být i o tom, že ten vztah některým z vás nemusí fungovat a ten ďábel může být i v rámci toho, že jste neustále v kontaktu s člověkem, kterého znáte. Jo? Je to na vás, milí vodnáři, jak se k tomu postavíte. Máte tady osobu, která je pro mě úžasná, je to císař, nenechte si ho utíct, spíš ty karty hodně odkazovaly na to, že máte se zaměřit vy sami na sebe. Jo? Ryby. Poslední znamení zvěrokruhu jsou ryby. A já se na vás jdu, milé rybky, podívat. Rok 2024, dominantní karty, co mi chtějí sdělit. Tak, první věc je ta, milé ryby. Karty vás vidí jako člověka, který se zastavil. Který se zastavil, stojí na místě a nechce se pohnout. Pravděpodobně vždycky se jedná o tom, že vás nějaká situace této úrovni vašeho postoje k tomu životu nějakým způsobem dohnala. Já jenom chci říct, že karty vám říkají, že už bylo dost, že už není potřeba truchlit, že už není potřeba se svazovat, že už to je spíš jenom o vás. To, že se vám něco nedaří v životě, ať je to práce, ať je to partner, je způsobeno momentálně jenom tím, jak jste se postavili k tomu životu. Není důvod se svazovat, není důvod si zavírat oči, ba naopak. Nechte tu minulost za vámi. To, co se odehrálo. Běžte dál. Běžte dál, protože před váma opravdu není, co by vás mělo držet, co by vám mělo dávat nějaké barikády, co by vás mělo nechávat na místě. Jsou to jenom vaše myšlenky. Tady vyloženě máte karty o tom, že já vždycky říkám, že i mrtví stávají z hrobu, aby vám řekli, hele, už je dost. Už toho je fakt dost. Zapřemýšlete nad sebou a začněte dělat malé kroky. Opravdu začněte dělat malé kroky, ale nové. Jo, tedy pokud se vám nedaří v práci, začněte od začátku. Opřete se do toho, dělejte malé kroky, že budete dávat o sobě vědět, že si přepíšete životopis jinou formou, že začnete kontaktovat lidi úplně jinou formou a já věřím, že vám to přinese ovoce. Pokud se budete bavit o vztazích, snažte se tomu druhému nějakým způsobem více porozumět. Možná začnete společně něco budovat. To dominantní, to, co vám milé ryby karty chtěli říct na rok 2024, je to, že se musíte pohnout z místa. Nelze tam stát a nelze se neustále litovat. Já se jdu podívat na pracovní část a znovu tady máte stejnou kartu. A znovu jsme ve stejných šlépějích. Já, když se podívám tady na to, tak je to o tom opět, co jsem před chviličkou říkala. Karty vás vidějí, že jste na místě, kde neustále se díváte na to, co se vám nepovedlo, co bylo špatného. Dostali jste se i do energií a respektive možná jste na místě, kde se neustále o tom ten kolektiv baví.
A já vás tady vidím na místě, na kterém nějakým způsobem nemáte být. Máte za sebou 2 poháry, naplňte je tím, že budete hledat možná nový směr. Já nejsem ten, který vám bude říkat, seberte se, odejděte, zůstaňte. Jo, to je na vás. Já vám jenom řeknu, že z karet je vidět, že na místě, na kterém jste, na pracovním, se mi vůbec nelíbí ta energie, která tam je, která vás pohltila. A že pokud vy nezačnete být aktivní a nezačnete vyhledávat jiné příležitosti a možnosti, tak se akorát budete dostávat a propadat do jakéhosi stresu a té stresové energie, která se samozřejmě odráží i na zdravotním stavu, na vašem zdravotním stavu. Pokud se tady rozhodnete udělat nějaký krok, jít trošku někam jinam, tak a bojíte se toho, že to nezvládnete, tak já jenom chci říct, že tohle je osoba, která vám přichází do života, která vám pomáhá. Není to člověk, nad kterým vy byste teď momentálně přemýšleli, nebo že byste ho znali. Je to prostě nezávazná osoba, která se v tom momentě, kdy vy se rozhodnete, vám podá ruku a pomáhá vás dostat na druhou stranu. Tak, a já se podívám, milé ryby, i na vztahy. Přímo se zeptám na vztahy. A já se zeptám jenom na jednu. Já vám dám takovou otázku, která mě teď z toho napadla. Jsou pro vás, milé ryby, ve vztahu důležité víc peníze než ta citová stránka? Odpovězte si ano nebo ne. Já jenom řeknu, proč jsem vám tu otázku dala. Já se kouknu na vztahy, dám si karty na vztahy a přijdou mi takovéhle karty, tak je to pro mě vztah o tom, kde peníze hrajou důležitou roli. A na základě toho i ten vztah tak vypadá. Ti z vás, kteří se snaží o nějakého potomka, tak bych vám jenom chtěla sdělit, že pokud neuberete po pracovní stránce, tak si ještě delší dobu počkáte. Pokud přehodnotíte ty vaše hodnoty, tak věřím, že rok 2024, na konci roku 2024 se můžete dočkat toho miminka, které vám do té rodiny může přijít. Ale jak jsem řekla, je pro mě strašně zásadní, abyste trošku zapřemýšleli nad tím, co opravdu od toho života chcete. Protože mi tady připadá, já tady vidím dámu, která na jednu stránku chce rodinu, tady se rozrůst o to mimčo, a na druhou stránku tady upřednostňuje peníze a nějakým to způsobem mi to nejde dohromady. Jo, je strašně důležitý u vás, milí ryby, začít trošku přemýšlet jiným způsobem v roce 2024. Vaše karty mi vyloženě přijdou, jako kdybyste něco v minulosti zažili a nedokážete se od toho odprostit a máte obrovský strach, že budete nejenom strádat finančně, ale máte obrovský strach jakoby prosadit svoje city, říct, co vám leží na srdci a tak dále. Zkuste tady nad tím zapřemýšlet, milé ryby. Já vám, přátelé, přeju krásný rok 2024. Přeju vám, aby se vám naplnily vaše sny tak, jak si přejete, a popřeju vám hodně zdraví a to nejzásadnější. Já jsem přišla na to, že je strašně důležitý mít v životě lásku. A nejenom lásku k sobě, ale všeobecně. A takže vám přeji kupu lásky. Přeju vám tuto energii, aby vás doprovázela nejenom v roce 2024, ale aby vás doprovázela na pořád.
Já vám děkuji, že jste se přišli podívat na mé video a budu ráda, když budete když mě budete nějakým způsobem opět podporovat tady v tom roce a děkuji za přízeň. Ahoj!